Ahoj, vítejte u dnešního videa a představení novinek Sephora pro jaro a léto 2018. Já jsem se v úterý zúčastnila letní tiskové konference Sephora, která se konala v prostorách hotelu Yalta. Jsem strašně moc ráda za pozvání, děkuju a samozřejmě taky jako při každý téhle konference jsem dostala spoustu novinek, takže za to jsem neskutečně vděčná. Rozhodně to neberu jako samozřejmost a opravdu hrozně moc děkuju jak vám, který se koukáte a díky kterým vlastně se na takovýhle akce dostanu, tak samozřejmě taky společnosti Sephora. To ale neznamená, že něco z toho, co tady je, neskritizuju nebo že se mi bude všechno líbit. A taky to neznamená, že si všechno nechám. Samozřejmě něco poputuje do soutěže, něco, jak víte, tak já vždycky věnuju třeba do dětských domovů, už jsem takhle obeslala jich několik, takže mi to dělá hroznou radost, že právě i díky tomu, co dělám a díky kosmetice můžu takhle pomoct. Já ale nebudu zdržovat řečma, protože si myslím, že to vás tak úplně nezajímá a vrhneme se na tuhle tu velkou tašku, která teda byla plná novinek. Já jsem se tady trošičku rozstřídila, abych vám to mohla ukázat po skupině. A taky jsem toho dost na ty tiskovce nafotila, takže vám budu vkládat nějaký obrázky do videa, abyste ty novinky právě viděli. První věcí, kterou já tady mám, tak je tahle ta taštička od Makeup Forever. Já jsem se tam taky potkala s holkama z Makeup Forever, takže tímto je taky zdravím do videa. No a oni mi dali tady nějaký novinky, které se chystají a tak nějaký produkty, které mají deal a které já jsem ještě neskoušela. Co je takovou hlavní novinkou, tak jsou tyhle ty krásné tušky, jsou teda dřevěný a jmenují se Art Color Pencil. Já tady mám červenou, fialovou a hnědou. Tu fialovou já jsem dneska použila právě na vnitřní spodní linku a taky na rty, který jsem teda celý touhle tuškou vyplnila, rozmazala a dala jsem na ně lesk, který vám ukážu za chviličku. Další novinkou, kromě těch tužek, které jsou fakt ve spoustě odstínů, tam si myslím, že jsou všechny barvy, které si umíte představit, tak bude taky Starlet paletka, která bude u nás v létě. Ta se mi opravdu líbila svojí skladbou, vypadá zajímavě, má tam matné stíny i třpitivý, tak uvidíme samozřejmě, jaká bude kvalita, to nevím. A potom budou mít novou glici paletku, která je taky velice univerzální, obsahuje tvářenky, konturovací pudry, rozjasňovače a projasňující pudry, ale myslím si, že tohle by byla třeba skvělá paletka na cestování, protože opravdu s ní uděláte, jak jsem koukala, oči, prostě tváře, všechno. Tak, co tady já mám dál a co jsem si přála hrozně vyzkoušet, takže jsem ráda, že konečně se mi to dostalo do rukou. A taky to mám dneska na sobě, tak je rozjasňovač. A ten se jmenuje Pro Light Fusion a tohle je odstín 01. Já nevím, jestli na té kameře ho takhle uvidíte, ale je fakt krásný. Zatím jsem z něj nadšená, vyzkoušela jsem ho ale poprvé. Potom tady mám Pro Bronze Fusion a to je teda bronzer a tohle je odstín 20M, zřejmě nejsem si úplně jistá. Měl by to být dokonce voděodolný bronzer, což si myslím, že se bude hodit na léto. Hrozně moc se mi líbí ta barva, která není úplně teplá a není hlavně oranžová. S tím já hodně mívám problém, zase dneska ho mám na sobě. Krásně splne s fletí a je takovej hodně až jako dokrémovat trošičku, fakt se s ním moc hezky dělá s těma produktama. Pak tady mám tady bázi hydratační, tu jsem tady ještě nevyzkoušela. A co tady mám dál, to už je jenom taková rychlovka, tak je Artist paletka, která je prázdná a do ní si dám tři tyhle ty krásné růžové tvářenky. Já růžovou na tvářích nosím úplně nejradši, myslím si, že mi nejvíc sedí. Spoustu novinek má taky značka Too Faced a co bylo v tašce, tak byla tahle ta překrásná festival paletka, která se jmenuje Life's a Festival Peace, Love and Unicorn. Je nádherná a musím teda říct, já jsem ji dneska zkoušela prvně, mám ji právě na očích. Myslím si, že tenhle ten look, až uvidíte na Instagramu zblízka, tak se z něj sednete na zadek, protože ty stíny jsou fakt překrásný. A musím říct, že paletka sice vypadá tak jako dětsky, ale ta kvalita těch stínů mi připadá skvělá z toho, co jsem zatím zkusila. Jsou takový hodně krémový, vysoce pigmentovaný. Jsou tady nějaký topry, různý narty, Fairy Tears, to je Mystical Effect Lip Topper. Vypadá takhle, je to takový zlatorůžový. Mermaid Tears, zase Lip Topper a ten je takový jakoby zelenorůžový, na ten jsem teda zvědavá, jak bude vypadat na rtech. Pak je tady Angel Tears, to je takový bílorůžový, ikonická Unicorn Tears, hrtěnka, která je teda modrá a když si ji dáte takhle na ruku, tak sice pořád ten modrý nádech tam docela hodně je, ale probleskává taky fialová a růžová. Mystical Effect Highlighting Stick, což je tady rozjasňovač. Ježiš, ale ten je krásný, ten jsem teďko rozdělala, ono to má takovýho glitterovýho koníka na sobě. Když to vysunete, tak ono to má takový vysoustrožený roh unicorna, jakoby, je to takový zlatorůžový. Tak to je krásný. Další novinkou byla paletka konturovací a paletka tvářené, která zase byla nádherná, krásný, takový krajkový, kytičkovaný embosový.
maskování, taky tam byly tady paletky na oči, to si myslím, že jsou nějaký takový ty matný, takový ty natural eyes, potom sunbunny, chocolate matte, bronzer je zase v novém kabátku, v novém kabátku jsou tam i rtěnky. Taky značka Urban Decay chystá spoustu novinek a já tady mám dva lesky, který se mnou Hyphy Shine Ultra Cushion Lip Gloss a mám tady odstíny Snapped a Candy Flip. Právě ten Snapped já mám dneska na rtech, vypadá nádherně, je to totiž v základu taková fialová barva, která obsahuje zelený, modrý, fialový třpytky a růžový. Je to úžasný, já jsem si nikdy nemyslela, že by se mi tohle líbilo, ale fakt ty lesky jsou krásný, jsou velice příjemný na rtech, jsou takový mentolový a když je olíznete, náhodou samozřejmě ne, že bych to jedla, tak jsou sladoučký, tady ten druhý je zase takový růžovo-modrej, nádherný. No ale to není všechno, ještě jsem tam viděla paletku, která zase obsahuje tvářenky, rozjasňovače, konturovací pudr, potom nádherný nový rozjasňovač, který je v duchu právě tady těch odstínů, takový jakoby holografický třpytky, růžová, zelená, modrá, moc krásný. Pak tam měli Blur on the Run, což je takový, jakoby, vypadá to jako bronzer a je to krémový a je to vlastně na ošetření pleti během dne, kdy potřebujete ten make-up osvěžit, trošičku jakoby rozostřit a zmatnit, tak to mě dost zaujalo a musím říct, že jsem to zkoušela na ruku a že to opravdu funguje. Co tady nemůžu nezmínit, tak je značka Benefit a ta má opět v prodeji Gimme Brow, oni měli nějaký výpadek údajně. Já jsem si toho nevšimla, protože mám doma zásobu, ale možná, že někdo z vás to zaregistroval. V odstínu číslo 3, tohle gel na obočky já úplně miluju. No a potom jsem tady dostala Smooth It Off Cleansing Exfoliator a tohle to by mělo čistit pory, odličovat make-up and removes dead skin cells in one gentle step. Kromě toho Benefit měl opravdu spoustu dalších novinek, třeba Professional, který byl v novém odstínu nebo novém typu primer, měl by trošku i rozjasňovat a samozřejmě vyplňovat pory, taky chystají nový make-up, který má neskutečně rozkošnou flaštičku. Benefit má nádherný obaly, ale u všeho, takže to asi není pro vás překvapení. A potom mají novou tvářenku, která se jmenuje Gold Rush a ta je úplně nádherná. Prohlídla jsem se taky novinky Kat Von D a to jsem dostala takhle rtěnku, je fialová od stínu Roxy. Jak víte, tak já jsem zkoušela tekutou rtěnku Roxy tady od Kat Von D, která mě nenadchla, tak uvidíme, jaká bude tato fialová, vkládám do toho naděje. Každopádně další věc, která tam byla od Kat Von D nově, tak je Glimmer paletka. Ta teda vypadá úplně stejně jako ta jejich matná na oči, Shade and Light, ale tahle ta má tedy třpytivý odstíny. Musím říct, že vypadala hezky, ale asi to není úplně nic, co bych já potřebovala. Potom tam měli paletku rozjasňovačů, která byla taky pěkná tou barevnou skladbou, ale na mě tam bylo hodně třpytek, takže se nejsem úplně jistá, jestli by to bylo něco, co bych ve své sbírce ocenila. Další tedy krémová paletka na konturování, zase Shade and Light paletka pudrová na konturování je docela známá a hodně oblíbená. Krémovou konturu já příliš nevyužívám, takže ani tahle ta novinka mě nenadchla a potom tam byla teda spousta rtěnek, mě zaujala samozřejmě ta bílá, i když neumím si vůbec představit, na co se to dá využít maximálně na střed rtů, ale jinak si myslím, že bílá rtěnka vypadá hrozně. Spoustu novinek má samozřejmě samotná značka Sephora. Mě hrozně moc zaujaly štětce, které taky byly tady v té tašce. Nádherný odstíny, prostě krásný s těma taštičkama, takový růžový, pudrové růžový, matný se zlatou, opravdu teda nádhera. Potom mají nově spoustu dekorativky, tady vám můžu ukázat třeba bronzer, který je opravdu podle mýho názoru povedený. Barevně tohleto je Trip to Tahiti 02. Pak jsem tam měla takovouhle tušku, která se jmenuje Color Block Liner a je to bílá linka, což je úplně skvělý. Uvidíme, jak bude pigmentovaná. Takhle na ruce to vypadá opravdu hodně slibně, vyrobit bílou tekutou linku ještě ve fixe je strašně těžký. Taky mají hrozně moc odstínů těch tekutých rtěnek, které jsou skvělý, jsou moje oblíbený, já je mám velice ráda. Mají nový balení laku, který vypadá jako malinký roztomilý vajíčka a zase je tam neskutečný množství barev. Monostíny, ty já příliš nevyužívám, ale tohle zrovna jsou krásné barvy, které si myslím, že určitě vyzkouším. Mám tady červenou a takovou petrolejovou, Sweet Lollipop a Dear Cactus. Čeho jsem se tam taky všimla a co mě teda neskutečně potěšilo, že bylo v té tašce, tak je tohle.
Je to takovýhle Barbie set, který obsahuje tedy čepici, malou paletku, řasenku a asi linky voděodolný. No a pak tam byla i spousta nový péče o pleť. Já tady mám třeba masku, She Lip Mask, která vypadá tady takhle, ta je Narty, potom mají Charcoal Mask, která teda by měla minimalizovat pory, to vypadá takhle. A co ale hodně oceňuji a na co se těším, tak to je tenhle ten dvoufázový odličovač Waterproof Triple Action Cleansing Water and Oil Face and Eyes. Co vám tady musím ukázat a z čeho je úplně nadšenej Míra, tak to je tahle ta vůně, která se jmenuje Solo Leve Origami. On teda má oblíbenou vůni právě od Solo Leve. Není to tady ta origami, ta říkal, že se mu nelíbí až tolik, ale za to mě se líbí hrozně moc. Je strašně unikátní a na chlape působí opravdu sexy. Oni mají nádherný pánský vůně. Určitě se na to podívejte, já jsem se je taky na Mírově hrozně moc oblíbila. Tady takovouhle cestovní taštičku od značky Belief. Tu já vůbec neznám. Bestseller On The Go Travel Kit. Jsem na to teda zvědavá, co tam bude. Eisenberg Body Lifting Treatment. To je tedy na tělo. Značku Eisenberg má strašně moc rád Míra. Používá jejich krém na obličej. Xalin Derma Night Mask in Cream Sensitive Skin Age Defense. Na to se těším hodně. Jsou to takovýhle malinký tobolky s nějakou maskou nebo krémem, který se dáte přes noc. A je to samozřejmě už i protistárnoucí hydratační péče. Spousta korejských kravin tam byla. Říkám záměrně kravin, protože ty jejich obaly jsou neskuteční. Já mám korejskou kosmetiku strašně moc ráda. Oni mají skincare opravdu vychytanou. Takže na to se určitě v Sephoře podívejte. Myslím si, že by se vám to mohlo líbit. Já tady mám nějakou masku na nohy, která by měla být hydratační. Potom tady mám Unreal Pearl Mask Sheet, rozjasňující maska. Potom tady je nějaký Magic Black Powder Sparkling Wash Powder, čili nějaký mycí pudr od značky Kaolion. Vůbec nevím, co to bude. Dr. Jart Cika, Kika, Per, nejsem si úplně jistá, jak se to čte. Tiger Grass Color Correcting Treatment, což by teda mělo minimalizovat začervenání pleti. Tady ten krém, jestli jsem to pochopila dobře. A potom tady mám od Dr. Brand No More Baggage Eye Depuffing Gel, což se určitě hodí, protože ráno mívám občas oteklý oční okolí. Kromě toho tam měli takový malý mimozemšťany, který byly strašně krásný a roztomilý na pohled, byly v tom korektory a byly v tom nějaký krémy a masky. Potom tam byly masky Dr. Jart Shake and Shot, což byly takový jakoby ty gumový a vypadalo to jako v kelímku, jako pití, to bylo hodně zajímavý. Cool for School tam mělo spoustu masek, Skin Food, The Ozone, ty tam měly takový masky, které byly s injekční stříkačkou, zase velice, velice zajímavý balení. Tam měly Black Space Pore Cleansing Mask. Co mě tam taky zaujalo, tak jsou nový příchutě a barvy Lanoli. Psu. Já jeden Lanolip zema mám a je to opravdu perfektní balzám na rty, takže pokud máte třeba suchý rty, praskaj vám rty, tak tyhle ty balzámy jsou takový hodně hutný a opravdu hodně vyživý. Lipsmacker tam měl nový věc, to tady mám taky, Kiss Therapy se to jmenuje. Má to SPF 30, což je úplně perfektní na léto, protože já když se nedám SPF na rty, tak mi strašně naskáčou opary na sluníčku, u moře hlavně, takže tohle oceňuju krásně teda voněj. Co jsem taky koukala, tak budu mít v Sephoře egyptský zázrak, což je úplně perfektní, protože vy víte, že já ho miluju. Je to ideální krém třeba právě na suchou pleť a to jak na obličej, tak ho můžete použít třeba i na suchý klouby, lokty, paty, prostě podle libosti. Hodně novinek tam měla taky značka Huda Beauty a tam byly nové paletky, tedy na konturování, rozjasnění, kromě toho světlého odstínu, které já mám doma, tak tam byl potom takový střední a hodně tmavý. Ten nevím, jestli mnoho z nás užije, ale vypadal taky moc hezky. Co taky je nově v Sephoře, tak jsou ty jejich malinký paletky, ale vím, že na e-shopu teďko ty dvě, které zrovna já bych chtěla, tak jsou vyprodaný, takže oni mají tu teplou verzi, potom takovou tu hodně barevnou, která vypadala nádherně. Co mi ukazovala Páťa, tak ta pigmentace nevypadala taky vůbec špatně, takže vkládám do toho naděje, i když tyhle ty neonové barvy je docela hodně těžký vyrobit a často nebejvají moc dobře pigmentovaný, ale to bych chtěla hrozně moc, protože ty luky s ní si úplně umím na léto představit. Spousta nových lesků na rty od Hudy a od stínů tekutých matných rtěnek tam bylo. Tak to by bylo pro
dnešek úplně všechno. Vymrejte dole vědět, jestli některá z novinek vás zaujala, jestli se na nějakou těšíte. Já musím říct, že tentokrát mi přišlo, že tam toho bylo méně než jindy. Ale když si prohlížím ty fotky a vidím, kolik novinek mám tady, tak se mi to možná opravdu jenom zdálo a rozhodně i něco z toho, co jsem vám ukazovala na fotkách, tak si hodlám pořídit třeba právě tu malou barevnou Huda Beauty paletku. Já vám děkuju za zhlédnutí, za všechny komentáře, lajky, dislajky a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj!